Čaute ľudia, dneska sa nachádzame v Brne a minulé video sa vám veľmi páčilo, kde sme spoločne s Epic Goods dávali ľuďom pravda alebo odvaha, vyberali si rôzne otázky z klobúka a keď na ne zodpovedali alebo spravili tú úlohu, tak potom dostali produkt zadarmo. Tieto produkty, ktoré dostali zadarmo, nájdete na epicgoods.sk alebo .cz, čiže epicgoods.cz a dneska sme teda v Brne a ideme to isté spraviť, ale tu a uvidíme, jak to dopadne. Poďme na to. Babi, nejaké pitie zadarmo, keď odpoviete na otázky. Áno, nie. Výborne. Dobre, môžem ísť medzi vás, prosím vás? Môžeš. Ďakujem. Babi, je to pravda alebo odvaha? Musíte jedna splniť jednu otázku a úlohu. Nech sa páči. Takže vybereš? Tak jo. Kolik jsi měla sexuálních partnerů, řekni jméno toho, který byl nejhorší. Měla jsem jednoho sexuálního partnera a byl nejlepší. Nebyl žádný horší. Tak to bol najlepšie a najhorší zároveň. Dobre, a túto tvoja kamarátka ide. Vyfoť si s námi na svůj X Stories, kde bude popisek kupuj od kluku epicgoods.cz. Nesmíš tento příběh smazat. Dobre, takže ide do toho? Jo. Ty si frajer. Poďme dať fotku. Budeš mať prvýkrát fotku so sexy gáčovkou. Poď sa. Někoho s váma, nebo? No, poď. Daj selfie. Dobrý? Jo. Dobrý. No, tak je to tam. Si to nahrává. Ďakujem krásne. Tak já si vyberu asi Pepsi. Jo, tak jo. Děkuji. Maličko. Ja ďakujem, že sa zúčastnila. Takže máme tu chalanov, vyberú si otázku alebo úlohu a opäť si to rozdelia a uvidíme, či to dajú. Takže kto vyberá? Pojď ty. Mám první, jo? Nech sa páči. Jakou nejvíc šílenou věc po tebe někdo chtěl při sexu? Šla si do toho. A úkol je, najdi někoho náhodného na ulici a řekni mu ahoj, můžeš si koupit Monster. Mám z toho provizi. Dohodnite sa. Já jsem měl otázku, po mně chtěl někdo, aby mi týpka mi řekla, že mi chce vyhonit nohama, ale já jsem řekl, že úplně ne, že food fetish nemám, takže jsem to odmítl. Fú. Ja som si nenehal vyhoniť nohami. Ne. Ty bys si nechal? Akože že finish? No. No a? To já ne teda. Vážne? Ty bys dal? No a? že jo? Já taky. No a? Však a nie? Takže z toho mám provizi? Že Kámo, si za koľko to predáš, tak ostáva ti to, je to pohode. Áno, áno, že máš províziu. Mám z toho provizi, Áno, ok. ale musíš za niekoho, koho nepoznáš. Holky, můžu vás vyrušit na chvilku? Já potřebuji prodat tenhle Monster, protože mám z toho provizi. Co dáte? Co dáte za Monster? Ledvinu. Peníze berem peníze. Víčko. Berem peníze. Nemáme. Nemáte? Tak, tak když dáte 10 kliků a 10 dřepů, Tak jo, tak vám to dám. tak jo, Platí? tak jo. A uděláš to tady. To udělám. A dámský můžu? Cože? Jsem holka, tak dámský. Jo, platí. OK. OK. Tak mám teďka tady udělat. Jo, jasný. Já jsem dělala 100 Dva. toho básníka Tři. jednou. 4, Jo. 5, Já to jsem tam bundu. 8, 9. OK. Na to, že 11. 9, ještě 10, ještě poslední. OK. Tady máte Monster. Je, díky mu. A mějte se, holky. Děkuju za kolaboraci. Chalani, môžete si vybrať produkty, dajte to jak páni. Niko. Co tady toto? To je jebová kola, naozaj. To je zero, nepribereš ani gram. OK. Dobre. Akože pravda alebo úloha a jedna musí tú akože pravdu alebo teda na tú otázku odpovedať a druhá musí tú úlohu spraviť, jo? Dobre, tak já si beriem ako prvá. Dobre, tak vyber potom. No tam je jedno aj druhé, takže Aha, dobré. sa rozdeľujete. Tak, No počítaj. Nejzajímavější místo, kde jsi měla sex. Řekni nám o tom víc. Zavolej kámošovi kámošce, která není u tebe, na reproduktoru, že si potřebuješ půjčit 1000 eur a nemůžeš
říct na co a že to zítra vrátíš. Zkus ho ji přesvědčit, aby ti je půjčila a poslala na účet. To robím já. Prosím. Já jsem chcela úkol. Nie, prosím, ja už mám vytáhli No. telefón. Áno. To je akože, ja som to videl, jak už to klikala, Je že ja už som hneď vedel, hneď som to vedel. Je to tam. Ideš o otázku. Takže bolo to vo vrtuľníku. A to povedz príhodu. Privátnom, keďže... Privátnom vrtuľníku. Áno, naozaj. Áno. Wow. Choď do Fú. keľu. A nechcem Nechceš to detaily, rozoberať. nie? Nie. Meno nedáme? Nie, A... to je privátna informácia. No dobre, tak Mám zavolať mojej kamoške? volaj tvojej kamoške. Dobre, volám mojej kamoške. Počkaj. Ja neviem, jestli to zve... Domy, ahoj, prosím tě, mám takový problém. Já bych potřebovala prostě požičať 10 000 eur. Nerozumím. Já bych potrebovala požičať 1 000 euro. To nemám. Českých, vieš čo? Ja tiež nie. To nemám. Ja tiež nie. To nemám. To nemáš? Nemám. Ja mám exekúciu, ja mám strašné problémy. Teraz. To nemám a ja mám problémy. Ja by som potrebovala požičať tak 500 000 eur. Domin, nevadí, požičam. A keď budem mať, požičam, nie je problém. Ale ja teraz nemám. Dobre, ty nemáš. Dobre, ďakujem ti moc, si veľmi láskavá. Aj ty. Maj sa krásne. Pa. Počkej. Hej. Asi 10. Není vôbec láskavá. Ona, ja potrebujem 5 000 požičať. Ty máš exekúciu, ona ti nepomôže. To je kamoška. Nie je to pravá kamarátka. Nie je to pravá kamarátka. Babi, ďakujem krásne, že ste sa zúčastnili. Môžete si vybrať akýkoľvek produkt z Epic Goods. Malinová fanta. To sú všetko čínske fanty. A môžem zobrať všetko? A čo? Nie, dve, no však každá jednu. To nie. Tak tuto. Ja si zoberiem tú Ďakujem veľmi pekne. Takže máme tu chalanov, ktorí budú odpovedať pravda alebo úloha. Nech sa páči, jeden z vás vyberte papierik a dohodnite sa, kdo povie čo. Otázka, jaké bylo tvoje nejhorší rande, na které nikdy nezapomeneš? Co se stalo? Úkol. Zavolej nejlepšímu kamarádové kamarádce, který není u tebe, že si ve městě a člověk opačného pohlaví ti nabídí 10 000 euro, pokud půjdete ve 3 do 3. Snaž se ho přesvědčit, že za ty peníze to vyplatí. Takže kdo ide čo? Ja půjdu otázku a Ondra půjde úkol. OK, tak nech sa páči, poď otázku. Takže to nejhorší rande, tak to bylo, když jsem byl mladší, bylo mi tak 13, 14. Možná takový stydlivější prostě a ze slečnu jsem vzal prostě ven do města, že si pojďme na nějaký jídlo, měl jsem už jako platební kartu prostě, jako nemyslím v telefonu a tak jsem, že ji pozvu, že jako se dneska rozšoupnu, že si prostě uděláme hezký den, tak jsem tu kartu přiložil a bylo zamítnuto, tak jsem jako mal teďko jestli nějaký problém a on že jako ne, že to mám zkusit znova, tak jsem to znovu přiložil, znovu zamítnuto, takže musela nakonec platit slečna a už jsem ve slečnu neviděl. Takže Ondra ide úkol. Mohl by to zvednout. Akože za to, keď dáš, tak si frajer. Hej Luby, kde jsi teďka? Doma. Kámo, nemůžeš přijet do města, tady taková máme na 40 letá dobrá. A vytáhla mě, kámo, 200 000, když si snídáme 3. Veleš, ty čo? Kámo, fakt bez Veleš. Kámo, říkala mi, že můžem k ní na byt. Jestli přijedeš, tak kámo, bude mít 200 000, dáme to půl na půl. Kámo, neber, přísám 10 z 10 No fakt musíš dojet, nechceš 100 litrů jen tak? Byli zahovena. Kámo, fakt bez píči, nedělám si prdel. S kým seš? Kámo, jsem sám tady s ní. No tak ať se řekne. Nebo nic říkal, on je za rohem. Já ti volám bych před ní nemohl tobě volat, ne? On je dobrý, to je dobré. Hej, dojedeš teda? Já to fakt potřebuju, kámo, těch 100 000. To mě chceš vytáhnout do města. Takže dobre, není si pravý kamarát. Kámo, asi nejsi právě kamarád, vole. Na rovinu, na rovinu. Na rovinu teďka se s tou bavím, přijeď a můžeme dát 3 s týpkou, kápeš? Jsi s Nelou? Nejsem.
kecáš? Ne, přísám. Fakt, kámo. S kým seš, vole? Jsem sám tady s tou týpkou. Co furt meleš? No, dobrý, to je jedno, ser na to. Čau. Cháni, vyberte si čokoľvek, čo chcete. Malý snesík, pojď, to jestli můžu, jedno to, díky. Já si čokoládu toho. Dobre, takže máme tu dvoch chalanov, ktorí si prečítajú buď tú otázku, alebo tú úlohu a môžu si vybrať, že kto splní čo. Takže, ktorý z vás chce vyberať? Vybereš? Čítaj na vás. Takže otázka, jak dlouho trval tvůj nejrychlejší sex, řekni jméno člověka, se kterým to bylo. A úkol, ukaž poslední fotku, kterou si poslal svému ex. Tak chlapci, je to na vás. No, daj otázku. Teda. Jak dlouho trval tvůj nejrychlejší sex, řekni jméno člověka, se kterým to bylo. Tak píkošky, potrebujeme píkošky. Dávaj, vybal to tam Takže celé. můj asi nejrychlejší sex byl tak... Asi tak 10 nebo 15 minut. Ja, že sekund povieš. Ne. Bohužel takový nejsem a bylo to s mojí ex. Se Sandrou. Dobre. Pohodička. A tuto kamáš má ťažšiu fotku. můžu ukázat tu fotku, to je poslední fotka. To je Daniel Hochman. Daniel Hochman, ten je tam, to je tenhle borec. Ten, co byl před náma? Jo. Tohle, taková fotečka prostě. Tady to... Wow, toto je pekne, ale je bloknutá, to cením. Je to Kristýna a toto je posledná fotka. Dobre, borci, akože zvládli ste to ešte raz. Big up. Môžete si vybrať produkty každý. Nech sa páči. Ďakujem moc. Vyberte si, máte tu monstre, rôzne vody, sladké, čokoľvek. Čokoládovou fantu nechceš ochutnať, kámo? No asi, musím ne. Je to lepšie, jak sa zdá. Táto fanta je fajná. Chalani, do kamery ukážte, čo si vybrali. Výborne. Kamaráti, to je koniec tohto videa. Rozdali sme všetky produkty za otázky a odpovedi. Sme radi, že ste dopozerali toto video až sem. Ak sa vám video páčilo, dajte like na toto video. Ukážte nám nejakú lásku, aby sme vedeli, čo sa vám páči. A do budúcna sledujte aj naše sociálne siete, aby ste vedeli, v akom meste budeme najbližšie natáčať. A všetky tieto produkty, ktoré dneska boli rozdané, nájdete na epigoods.sk alebo, keďže sme v Brne, .cz, čiže epigoods.cz. Je to na vás. Ľubíme vás všetkých. Vidíme sa pri vašom videu. Bye bye.